další? Pomalé. Stojí na pomalé? Ano. A jaké nám tam zpívají? Rychle. Stojí na rychle? Ano. Jo. A teď mi to ukážete vy. Stoupněte si na notu pomalu. Jak na té notě pomalé budete chodit? Pomalé. Stoupněte na notě rychle. A ukážte mi, jak na ní budete chodit. A zpívá. Stoupněte na tím. A vůbec vás nesmí slyšet. Vůbec. Ukažte mi, jak na tom tichu budete chodit. Jenom po špičkách. Výborně. Tak, stoupneme si na jedno, nestojíme na špičkách. Tak, dáme si třeba písničku. Lístečku zelený třeba, jo? Já to jsme zpívali ve školce, když jsem tam. Tak, budu zpívat a vy podle toho, jestli budu zpívat potichu, nebo rychle, a nebo pomalu, tak si na tu notičku příslušnou stoupnete. Lístečku zelený. Nepadej do trávy, zůstaneš sám. Sněhurka a trpaslíci utíkají po silnici.
právě letí orel. Ale jenom když letí, tak si to jenom zkusíme. Modrá, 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 orel krouží nad krajinou, vidí svíjí vránou černou. A teď si stupněte na linku, jednou nohou na modrou a druhou na žlutou. Tak, zkusíme. Modrá, žlutá, modrá, žlutá, modrá, žlutá, modrá, žlutá. A teď tady na té modré a žluté bude dát vrány. Červená mezera, žlutá mezera, modrá mezera, černá, červená. Červená, černá mezera, modrá mezera, žlutá mezera, červená. Šlapu. Červená mezera, žlutá mezera, modrá mezera, černá, červená. Červená, černá mezera, modrá mezera, žlutá mezera, červená. Thank you.
skáčem, když spadnem, tak nezapláčem. Tak to dám ještě jednou. Celá oktáva a ty písně se můžou vyšlapávat po celé oktávě a po akordu. Tak jste viděli ukázku nejnovějších not pro Montessori od Ireny Krškové. Natáčel pan učitel František Tomek. A co ještě? No, teď jste viděli tu učebnu, co je tady všechno připravené. Je to až po obraty nonového akordu pro malou a velkou nonu. Mám tu ty dokumenty, mám v metodice, která má kolem 650 stran.